Vážení procestující, tento vlak pokračuje dále do depa Zličín na ten otevřený dveří a dětský den.
Tady to prostě se to pozná podle těch tlačících, dí, to se pozná tady jo, podle aha, toho, podle, aha, podle tady těch diod. Automat, ten strojvedoucí si tam může dát normálně na ruku a může tu mašinu vést sám. A tady to prostě nejde, že? A tady to nejde přepravovat automat, tady to prostě, tady nemá na výběr, tady tu mašinu prostě řídí. A jich asi 7, no, myslím, že 7. Oni to překopávali, ještě před 3 rokama byla třeba jedna LZA, tady mašina automatická, s automatickým vedením vlaku a každý měsíc jakoby udělají další mašinu, předělají na ten automatický. Tak vám teď zkoušeno. A můžu se zeptat, co je potřeba na to, jako na to, aby se stal někdo řidičem metra? Půl roku kurz, ale asi jako maturita, asi chtějí maturitu. Nechtějí vysokou školu? Dneska už ne, no. Ne, a řidiče na auto taky nechtějí? Ne, ne, není potřeba, není potřeba. A ten kurz je nějak jako těžký, náročný? Jo, je, protože jo, za krátký časový období člověk musí ze sebe dostat strašně moc informací. Jo. Strašně moc, protože třeba za 4 roku jsem musel vědět přesně, z čeho se skládá tady ta mašina po elektrické stránce, pneumatické stránce, mechanické stránce. Musel jsem se naučit zabezpečovat, jak to funguje. Musel jsem se naučit návěstidla vlastně na trati, všechny ty značky a ty světlý signály a tak dále. Tak. Prostě za 4 roku je toho hrozně moc. A ty cvičení jízdy jsou asi v noci, nás jezdíte, nebo? Nebo jak je to třeba z tramvaje, že cvičení jízdy, nebo jak to jezdíte? Jezdíme i přes den. Jo, jsou to ověřovací jízdy. I s lidma, a, no to ne, ověřovací jízdy no, jsou, vlastně, protože ta mašina třeba byla v poruše, tady škodovka jí. Ale se tam zkouší všechno při ověřovačce, zastavuje se v tunelu, otvírají se dveře na trati hlavně se zkouší, co to dokáže, jako, to se rozmýlí prostě a nechá se to zastavit nouzovou brzo, jo, takže to přesáhne tady těch 80 km v hodině, začne to tady všechno pípat, blikat a po 3 vteřinách mašina zastaví nouzovou brzdou. To pak hrozně smrdí, když si to někdy zažili. Jak to je to usmrdí, tak to je právě nouzová brzda. Když člověk neví, jestli se něco nepálí. To se vždycky stávalo, když jste jeli do Pardy, rezerace. Aha. Tak vždycky už jsem na to bylo nějak to. Jsem se vždycky divil, proč to tak je. Tak je, tamhle ten vždycky mává nám. Ten vždycky mává, stojí na andělu a mává. Tak to patří. Ale postíme další.